Já vás vítám u dalšího videa na hru Far Cry 5 a v minulý epizodě jsme to tady ukončili a teďkon se tady děje něco, že musíme tady mít takovouhle obranu, připravit se k útoku a už tady rovnou něco Počkej, to jsem nečekal, že to bude takhle rychlý. No to je pičis, ale co bude? Dělej něco. Tak zombie, to vede by na nás útočili. A dobrý. Tak, jen si pochutnej. Tak, super. Aj, aj, aj. Tak, kde ještě co? Šoupi, tíkej. Ty, já myslím, že poběží trošku rychleji, holka. Tože obrana stanoviště, de facto. Tak, západní strana. Tak, ale toto... Je to ještě něco? A já nestíhám. Tak, tady jsme už asi skončili. Kudy teď? Nebo ještě ne? Ne, vrtulník ne. A nebo je to vlastně jedno. Tak, co teď? Odkud ještě půjdou ty hajzlové? Počka, tohle ne, tohle ne. Tak, to je asi všechno. 850 dolarů, super. Tak, nabereme si ještě nějakou munici. Počka, munice jsou teda... Tady ty bedínky, chápu to tak. Tady to furt de facto letí. Točka, asi to bude lepší, když si to tady pořídíme, no. Nebudu tady to. A co ještě potřebujeme? Tak mi by se hodili jako nějaký nový zbraně, ale tak musíme jako taky něco nakupovat, že? To všechno je za tu special měnu. Jako takhle, v minulý epizodě jsme vlastně... vlastně ne v minulý epizodě, to jsem udělal za kamerou. Byl tady v tom stanovišti takový trezor, tak jsem ho odpálil. Dostali jsme z toho 40 tady těch, tady ta měna. Takže jako nic moc. To nevím, kolik bychom toho museli jako těch trezorů ještě otevřít, aby jsme vlastně měli třeba na jednu takovouhle zbraň, která se kupuje... Jupičkej. Je, já jsem to co dobu chápal od začátku špatně, ne? Buď toto, anebo toto. Sakra. No tak jasný, proč mi to nedošlo dřív? Nedošlo, no. To jsem lopata. A tak toto,
lopatomet. No jo, pardon, byl jsem blondiák. To se občas stane. Ta počka, ale vlastně my bychom si teoreticky mohli ještě když tak něco koupit. Vlastně. Takže ostřelovačku máme, to je easy. Karabina. Čeká, nebo toto. Toto se mi ale taky líbí. Máme teďkon toto. Jako taky to vypadá fajn, jo. A tady to. Takže bychom zkusili toto. Nebo toto. Zase musím jako tak nějak přemýšlet jako finančně, jo. Že jako my bychom chtěli všechno, ale na všechno nemáme. To je taky úžasný toto. Super plamenomet. Ten moc často používat nebudeme. Tady ta zbraň mě hodně bavila ve FK4. Toto, takový zajímavý raketomet. Jo, tady to navádí rakety, super, prak. Tady toho praku jsem si snad ani nevšiml, že to tady předtím bylo. No, takže máme střelovačku, ale nějakou útočnou pušku by se nám to. Tady to není jako střelovací puška, tak pošli je to tady. A tak pořídíme si asi toto. To je docela láká koupit. Dáme si to teda místo tady toho. Konečně něco vyměníme. Dáme si rozšířený zásobník. Určitě si dáme i tlumič. A to je jedno který. A tak tady to je v každý hře, tak si dáme tento. Teď jsme tak nějak jako výjimečný. A počka, to nejdřív zkusím. Jo, tyjo, to střílí docela super. A ještě si dáme zaměřovač. Ale počka, kde jsem to kupoval? Tady někde. A dáme si, který si dáme? Je to klasiku, protože to není na dálku. Super. A tamhle to je teda co jako? Ten ještě uvidí, zdají tu srandu. Jen pat sem. No a je po problému. A teď si zaletíme dolů. Doufám, že tam doletíme. Co tu cestu. No. Tady to neosvobodíme, škoda. Au. A já tam nechci takhle hezky naběhnout, sakra. Počka, oni jsou tady rukojmí, sakra. Tak to by bylo. Sakra, těžko hoděnec a je to úplně na píču takhle. Co
to tady mají zase? Ta Čiča, pojď. Tady ten je tvůj. A musím z té vody, protože ty asi mi to nedělá dobře úplně. A tak nejdeš moc rychle, ale. Tak, jste ještě nějaký rukojmí? Musím si úplně jistý. Počkej. Co to je za zvuk? Teď to je socha, ne? Tak, ještě ty. To je to všechno. A Čiča co dělá? Tak jdi po něm, ne? Na co čekáš? Ty, já už to vidím, jak mi zabije Čiču a bude to v prdeli. Tak akorát mi tady zabili tady toho, no. Tak asi měli být tři rukojmí, jo. Oni to tady ještě fotili, nebo co? Tak, to by mělo být všechno teda. Ano, no. Tak, co mám ještě tady? Penízky. Jo. Zajímavý. Tak, kam půjdeme teď, ale? No, musíme sem. To je ten náš? Jo. Ta Čiča, jdeme. Aha, on se ten cíl hejbe, super. Potřebujeme veterináře. That location. If you can grab the ingredients and bring them to the jail for me, that'd make a big difference. If you can grab the ingredients and bring them to the jail for me, that'd make a big difference. I'm gonna take off as soon as you head out. I'll meet you there. Dobře, jak je to daleko? 71 metrů, super. Nějaký auto? Je bylo, našlo by se tady? Já tam jsou zase nějaký problémy, super. Ta Čiča, jde si pochutnat. Potom to tady vyhodíme do povětří. Co, máš pro mě asi nějaký úkol, ne? Rozumím tomu správně. My cousin says she overheard some cultists talking about Dead Man's Mill. They think the cougars hid supplies behind the waterfall. Zajímavý. Long live the resistance. Tak, my si tady vezmeme, ale... Tady to úplně ne. Tady to teda zničíme. Tak, super, to bychom měli a nějaký auto potřebujeme. No, třeba toto. Vůbec jsem nevěřil tomu, že se trefím. A ne, já jsem si to vyměnil za nějakou zbraň, sakra. Já chci zpátky. Kde je tam moje zbraň? Tady. No co je? Neřvěte. Oh Jesus.
dammit! Help! I can't believe this is happening. Jaj, to byl civilista? Takže se mu omlouvám, no. Ta, teď musíme tamhle teda. Ta, promiň. Vlastně ne. Ta, to je nějaký úkol. Bowshaw clan used to throw these crazy barbecues at the Moonflower Trailer Park. All there is now is Sharky, this crazy contraption he's rigged up to fight the cult. Vážně? Teď dělám muko, teď mě nech. Už zmizela? Nebo se mi objeví v autě. Doufám, že ne. Tak, ale kudy se tam mám dostat, abych to furt neobjížděl tady. Mám to vzít zkratkou. Zkratka jak pro koho teda? To mi přijde, že tady už jsem byl. Slyším ty doktorovu. Ježiši, kde je ta tvoje taška skurvená? Au. Že bys to začal trošku sekat, to nechci. Co, ty plaveš ke mně, jakože asi něco potřebuješ? O, tak se tě zeptám, ono je to tady dole. Safe travels, deputy. There's some kind of lawman at the prison looking for your Marshal Burke. Aha, no strašně mi to pomohlo, děkuju. Tak, rychle prejď zase. To je zase další vrtulník. Tak, tohle ne, ale. Tohle ne. No ta čiča, dělej něco. Jako nic? A jo, ty jsi takhle podochcíplá, no tak to je jasný. Tak, to jsme se trošku zastříleli. Tady je ten doktor. Holy shit! Holy shit! Sorry, my name's Charles. Everyone calls me Doc, but I'm not that kind of doctor. I'm a veterinarian. But right now, I guess I'm the resident ER doctor. Stitching up bullet wounds is a lot different than delivering cabs, that's for goddamn sure. Sorry, doesn't matter. Here's the deal. I stumbled on something that seems to attract the angels, which means we could herd them. I went out to try a field test, but things went sideways. Fucking cult. I'm missing ingredients, and if I stay out here, I'm just gonna wind up dead. I have to get back to the prison. Can you help me? I've got the list of stuff I still need. If you could find them, we may actually have a chance at surviving. Ale tak... Co mi jiného zbývá, co? Tak, kudy se mám ale vydat? Kůže z černého medvěda. Takže musíme až sem, jo? Ježiši, tyhle, co to je za doktora?
debilního, fakt že jo, debilní doktor. Kde to je? Tam tím směrem, jo? No dobře. Hodila by se mi nějaká kára. Ta Čiča si užije. A já se projedu. Vůbec nevím, jestli tady odsaď vyjedu teda. Tady jsou všude ty klacky. Ale jo. Doufám, že tudy. Nějaká cesta, že? Jasný. To je co? Ryby. Ryby, ryby, ryby. Tak je to daleko. No moc ne, dobrý. Aspoň, že tak. Na sobě tak ten zvoneček. Upozorňuje na co? Tak tebe si taky odstřelíme. Sakra. Tak asi ne. Nebo jo? Nechci nic říkat, jo, ale... To nebylo špatný. Glad you found your people at the jail. Zase další vrtulník, jo, to snad ne. Ten si mě ani nevšimnul, super. Tak, ale já potřebuju sem, takže si to rovnou označím. Viděl aspoň tým směrem, Čiča, pozor. Bereme to zkrátkou. Takže se bojte. Postrach silnic. Vysmahni. Na hradě je ženská. Ne? Nezabijej mi tady toho. Chci si tady ještě něco koupit. Myslím. No, taky oběd bych si koupil třeba nějaký. Takže munice si koupíme. A tak to nám moc nezbylo peněz teda. Předměty. A tak koupím si lékaničku. Granáty si koupím. A to by mohlo stačit. Tak tady nahoře něco vidím. Nevím, jestli se mi to bude hodit. Jo, upínáky. Tak, kde je ta oblast? Já jsem přímo tady, aha. A tady to je teda... Bydlo roha, jo. Jako co já vím, co to je. Nevím, co to je za zvíře. Ten název slyším úplně poprvé. Možná, že to poznám, možná, že to nepoznám, takže... Možná, že tady taky nepotkám vůbec nic. Počkat.
To asi není vedlo rok, že ne? Já jsem se tak lehk, kurva. To nechápu, co se tady kolem mě děje. Už ani nevím, kde je to zvíře, který jsem jako střelil a moje čičia ho dorazila. To už asi nenajdu. Takže mám smůlu. Nevím, je to někde tady jako? No co takhle, vzít si boomera? On přece jenom označuje jako věci v okolí. Ta čiča jde pryč. Pejsek se nám vrací. Horný psisko. Tak a on vrčí vždycky, když něco poblíž, něco nebezpečného, že? Tyjo, to je misa toto. Si nepředstavoval, že takhle budu pomáhat. A. To je vidlorach? Asi jo. To je skoro rychle. Ops. Hajzl, jeden vošklivej. No do prdele, potřebuji jinou zbraň. Tak, to je toto. Tak ještě jeden, jo, teda. Co řveš? Aj, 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 aj. Pojď sem, bumre, ty vole. Na medvěda jde sám, chápete to? Tady je co? Aha, dementi, dobrý, no, tak ty zrovna ikon potkat nemusím. Ještě jeden vidloroch, jo? Umre, šup. Označuj, označuj. A tady nejsme zase tak dlouho, jo, zase. Dokonce mi to vůbec nehodí, když se mi tady objevuje tady ta hnusná ženská. To asi není to vedloroch. V jiném kabátku. Ale ty furt vrčíš, ale nic se neděje jako. A? Konečně. Ticho buď. Musím tě střelit do hlavy.
Tak, to je hotový. Dostaňte se. Jako. Tam je tím směrem. Což je... Až tady, jo. Ale nejdřív... Nejdřív já tady zničím tady tu věc hnusnou. Což je tamhleto. Já teď nevím, jestli tam někdo bude. Tak, hezky potichu. Tak, a jste volný, jo? I've been telling people for years the cult bought the Sacred Skies camp to grow pot. No one believed me. But I was wrong. What they're growing. I've been telling people for years the cult bought the Sacred Skies camp to grow pot. No one believed me. But I was wrong. What they're growing. It's worse. Na dětském táboře roste něco horšího než tráva, super. Tak na to se určitě taky někdy podíváme. Tak, to je zničený teda. To je divný. Tak jo, my se teda transportujeme. Dám si srandu. Semka. Odevzdáme doktorovi to, co potřebuje. A to budeme mít splněný teda. Okay, I got a GPS lock. Now we can track those boats. You should take to the skies and follow the signal. Addie's got a chopper all fired up. Give her a shout and she'll zip right to you. Get that eagle eye view and find those bliss containers. That girl has zámek. Je to jsme ještě nedělali. You won't believe what they're doing with that bliss. Dumping it right into the freaking one. Tak, a zase. Jo, stříbrné pruty se to jmenuje. 40 jich, no. Any trouble finding the stuff? Would have taken me months. Faith's angels might as well be walking corpses. Too far gone to bring back once you get that much bliss in you. But with this stuff, we might be able to just herd them out of the way. Once it's ready, do you think you can give it a field test? I'm positive it'll work, like 95% positive, but we still need to make sure. You'd be proud. Glad to see you, deputy. You know much about bliss? Tak, to tady máme teda několik misí. Jo, tady to opravdu vypadá jako věznice. No, zkusím si to tady trošičku ještě prohledat, jako, jestli to nejsou nějaký jako šušně, po nějaký loot, super šťavnatej. Jako nevím úplně, jestli tady opravdu něco najdu. Zatím je to taky jako prázdný. Jo, a nic z toho nemůžu vzít. Tak nic. To je šerif, proto určitě vezmeme úkol, ale až později. Tak, půjdeme teda ven. Pryč odsud. Tak, a tady jsme to minule teda... Co minule, předminule? Jsme tady byli, v této oblasti. A je na čase to tady zase opustit. Myslel jsem, že tady v tom díle už tady vezmeme úkol pro některého z nich. Tady jsou vlastně 4 úkoly. Plus pátý nás otravuje ta holka, ta záporačka této oblasti.
No a uvidíme se z ní teda později, no. Takže se zatím mějte, nezapomeňte dát like a odběr a uvidíme se teda u dalšího videa, tak se zatím mějte a čau čau.